Já. Jdeme na to! Jo! To je lepší. 3, 2, 1, start! A potom si už přijde na zadu skútr a pak auto. 3, 2, 1, jdeme na to! A to byl fofr jako hoši, já myslím, že v ostatní jste neměli absolutní šanci. Je to tam! Je tam majitel sudu! Tomáš! Hezky, pěkný šiňátkovi! Hele, viděli jste víc než 4. A teď už uvidí děti, kdo s tou jednou. Tak, Pavel Miller, náš vrchní vyprošťovač. Potlesky pro něj možná. Pavle, potlesk pro tebe. Tady dítě, tak tady pomáhá. Hezký potlesk pro skútr mojí dítě! Já jsem na rodiny zapomněl, že jsem se dal tady kapitul. Pozři to! Já jsem vám dal přeletí, já jsem tady od toho. Nahoru, Pavle, výborně. A teda vylej, přesně žabičky vrátit. Zeptám se, byl jste tady někdo se podívat mimo Píštovskému před mimo tu netu akci? A viděli jste to, jak to tady žije, nebo viděte? Kdybyste viděli tak před 13 lety, když jsme tenhle ten areál se lidi začali starat, tady byla totální džungle. Tady bylo všechno, tady nebyla jedna tůl, žádná kauta a všechno, tady bylo zarostlo. Dneska, když tady fakt jdete, tak to je šup, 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 tak se to tady skáče, jsou tady ještěrky, jsou tady slepíši, nepředstavitelné množství žab. Tak pojďte se mnou, 3, 1, start! Bože, pojďte se mnou, já vždycky vymyslím nějakou kravinu a moc se toho tím dobříte. Pojďte, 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 fandíme! Do toho! Fandíme se světem! Pojďte, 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 chudák tady v protisměru! Neoslavte ho! Pojďte, pojďte! Neuvěřitelný, hele! Dospělák tam neskončí v soutěži, vypadává pravděpodobně 1, 2, 3, 4, 5, je to tam! Je to tam! Hezky, chytejte, chytejte!
Honzíku, pojď se převlít. Mám nám to krásně prasná. Jako v krvu. No, tak je pravda, že tohle nebude pevnostní nárost. Respektive to... Ale samozřejmě my se pohybujeme na hranici průšvihu. Protože prostě, když bychom tady, jako já nevím, chytali ryby v tom, tak vás to asi nepobaví. Takže my musíme opravdu vymyslet takový bejkárny, aby vás to pobavilo. Ale pohybujeme se pořád na hranici průšvihu. A loni si myslím, že jsme se dostali trošičku do toho hranici. Takže opravdu jako to průšvih mohl být. Naštěstí máme superový kluky, který okamžitě vyskočili, ty kluky vytáhli. Samozřejmě taky byli na to připravení, měli helvy, ale ty byly tam zamrzený v tom. 2, 1, skakej! Hezky!